Ahoj, já vás vítám u dnešního videa. Dnešní video bude o tom, co je na mém stole, kde se maluju, takže či toaletce. Jak se někdy říká, tak jako víte, jak to myslím. Tak a jdeme na to. Tak, jsme tu. Já jsem ještě strašně takhle celý pohled na mou toaletku. Mluvám se, že tu mám tady to všechno, protože to byl psací stůl a teď je psací stůl tohle a mluvám se velký nepořádek. No, takže to musím pak dělat a tak, takže se prostě mluvám, ale jdem na to. Ještě se mluvám, že tady mám ty zpěvníky, protože já prostě miluji zpěv, chodím do něho a já jsem to tady prostě nechala, jak jsem si to četla. Tak, jako první tady mám deodorant, nějaký nebo nějak tak, to já totiž vůbec nevím anglicky, neumím to, se přiznám, nebaví mě to a tak dále. Tady je ten samý, fakt krásně voní, je tam toho docela dost. Tady je další deodorant od Adidas, ne, je to jako nový, Adidas označky. From the Scaleon, nějak tak, taky říkám, jo. Fakt taky docela úplně krásně jakoby provoní. To je jako takhle. Je to vlastně takhle jakože a no to by jako nádherně voní, jako škoda, že to fakt necítíte přesto. Tak, další tu mám taky, teď už vlastně to je, Nivea, ne? Je to odličovač, mám tam toho už, ježišimarja, omlouvám se, mám tam toho už málo, jsem chtěla říct, tam potom dám. Mám tam tady málo už, opravdu málo, tam toho mám, takže tak, docela fakt dobrý. Potom tady mám odlakovač, ale jelikož máme jenom jeden a jsou to jinak zbytečně ztráta peněz, takže já jsem si vzala tohle a odlila jsem si, už je vypotřebované, měla jsem to jinak skoro celé a napsala jsem si tu pro jistotu odlakovač, protože já jsem schopná zapomenout, co v tom je. A tady to nejlepší nakonec, moje oblíbená voňavka z Hello Kitty, a mi to vůbec nevadí, je to od značky Avonu. Mám jí strašně ráda, strašně krásně voní. Jo, tady jako sice už to mám úplně převoněné už tam, tím, že to strašně jakby tady tímhle procitlivěle, ale to nevadí. No, jako takhle to je. Fakt taky úplně tak. No, taky úplně úžasná vůně vlastně jako by fakt. Takže tak. No, to si omlouvám, mě dneska skoro všechno padá. A ještě chci mluvit za ty nechty, protože jako já si je teprve dneska budu dělat. Pěkně, tak. Tady mám krém, trošku to urychlíme, tady mám, a to moc neodkecávám, takže tady mám krém Avon Carry, nebo nějak tak. Strašně krásně voní, je to, když třeba moje mamka se tím, myslím, že se ho půjčíme, nebo jinak. Mamka má taky tenhle, tak v pokoji, v obýváku, takže tak. A my se vždycky jako půjčujeme, jakoby, nebo tak. Vždycky dojde. A strašně krásně voní po kávě a zároveň vanice, to úplně opravdu procítí. A tady mám jenom takové ty vatičky obyčejné v tomhle. Tak. Tady už mám k mé království, tady mi můžete vidět, ahoj. Takže, tady dvě stejné řasenky, tady taková a taková, fakt jsou docela dobré, nejlepší jsou ty dvě, hlavně tahle. Potom tady mám tyhle krásné stíny se třpitkami, tyhle se mi rozbily, ale jako jsou taky úžasné. Tady to, co se dává na pusu, aby se vlastně zčervenaly tlařenky, nebo co to je. Tady jsou další stíny a další stíny. Tady taky další stíny a další stíny. A tady mám lesner, ty úplně úžasný, tady takové ty štětečky a tady taky štětečky jako na oči a tak. Tady už mám, když se lakujete nohy a ruce a tady, tady už mám takové jako tušky na oči a tak dále. To, co moc nepotřebuji a dávám to tam. Tady už mám, to je záložka, omlouvám se, tady už mám takové jako náušničky a tak. No a tady kočička na ozdobení, tady mám takový úžasný ten náhrdelník. Tady mi koupila moje mamka, moc jí děkuji, fakt je úplně úžasný. Dík, moc děkuji.
dobrý, je fakt úžasný. Tak. A tady v tomhle to mám takhle, omlouvám se, jak jsem byla má, tak jsem trošku počmarala, no. Tak a tady, jako když něco dělám nebo tak prostě potřebuju. Chápete? Tak, to by bylo asi všechno. Takže děkuji vůbec za malé zvládnutí videa. Určitě, když tak prosím dejte like nebo odběr. Radši budu za odběr, ale mi to jedno, jestli like, koment, ale prosím upřímný a dobrý. A tak dále. Takže mějte se krásně, skládejte básně a uvidíme se když tak v dalším videu. Jste dobrý, zatím papa. Ahoj, já vás vítám u dnešního videa. Dnešní video bude o tom, co je na mém stole, kde se maluju, takže či toaletce. Jak se někdy říká, tak jako víte, jak to myslím. Tak a jdeme na to. Tak, jsme tu. Já jsem ještě strašně takhle celý pohled na mou toaletku. Mluvám se, že tu mám tady to všechno, protože to byl psací stůl a teď je psací stůl tohle a mluvám se, to velký nepořádek. No, takže to musím pak dělat a tak, takže se prostě mluvám, ale jdem na to. Ještě se omlouvám, že tady mám ty zpěvníky, protože já prostě miluji zpěv, chodím do něho a já jsem to tady prostě nechala, jak jsem si to četla. Tak, jako první tady mám deodorant, nějaký nebo nějak tak se to čte, já totiž vůbec nevím anglicky, neumím to, se přiznám, nebaví mě to a tak dále. Tady je ten samý, fakt krásně voní, je tam toho docela dost. Tady je další deodorant od Adidas, je to jako nový, Adidas označky. Fond Scaleon, nějak tak, taky říkám, jo. Fakt taky docela úplně krásně jakoby provoní. To jako takhle. Je to vlastně takhle jakože a no to by jako nádherně voní, jako škoda, že to fakt necítíte přesto. Tak, další tu mám taky, teď už vlastně to je, Nivea, ne? Je to odličovač, mám tam toho už, ježišimarja, omlouvám se, mám tam toho už málo, jsem chtěla říct, tam potom dám. Mám tam toho tady málo už, opravdu málo, tam toho mám, takže tak, docela fakt dobrý. Potom tady mám odlakovač, ale jelikož máme jenom jeden a jsou to jinak zbytečně ztráta peněz, takže já jsem si vzala tohle a odlila jsem si, už je vypotřebované, měla jsem to jinak skoro celé a napsala jsem si tu pro jistotu odlakovač, protože já jsem schopná zapomenout, co v tom je. A tady je to nejlepší nakonec, moje oblíbená voňavka z Hello Kitty a mi to vůbec nevadí, je to od značky Avonu. Mám jí strašně ráda, strašně krásně voní. Jo, tady jako už to mám úplně převoněné, už tam tím, to strašně jak by tady tímhle procitlivěle, ale to nevadí. No, jako takhle to je. Fakt taky úplně. Tak. No, taky úplně úžasná vůně vlastně jako by fakt. Takže tak. No, já si omlouvám, mě dneska skoro všechno padá. A ještě chci mluvit za ty nechty, protože jako já si teprve dneska budu dělat. Pěkně, tak. Tady mám krém, trošku to urychlíme, tady mám, a to moc neodkecávám, takže tady mám krém Avon Carry, nebo nějak tak. Strašně krásně voní, je to, když třeba moje mamka se tím, myslím, že se ho půjčíme, nebo jinak. Mamka má taky tenhle, tak v pokoji, v obýváku, takže tak. A my se vždycky jako půjčujeme, jakoby, nebo tak. Vždycky dojde. A strašně krásně voní po kávě a zároveň vanice, to úplně opravdu plně cítí. A tady mám jenom takové ty vatičky obyčejné v tomhle. Tak. Tady už mám k mé království, tady mi můžete vidět, ahoj. Takže, tady 2 stejné řasenky, tady taková a taková, fakt jsou docela dobré, nejlepší jsou ty 2 hlavně tahle. Potom tady mám tyhle krásné stíny se třpitkami, tyhle se mi rozbily, ale jako jsou taky úžasné.
tady to, co se dává na pusu, aby se vlastně zčervenaly tlařenky, nebo co to je. Tady jsou další stíny a další stíny. Tady taky další stíny a další stíny. A tady mám lesner, ty úplně úžasný, tady takové ty štětečky a tady taky štětečky jako na oči a tak. Tady už mám, když si lakujete nohy a ruce a tady, pardon, tady už mám takové jako tušky na oči a tak dále. To, co moc nepotřebuji a dávám to tam. Tady už mám, to je záložka, omlouvám se, tady už mám takové jako naušničky a tak. No a tady kočička na ozdobení, tady mám takový úžasný ten náhrdelník. Tady mi koupila moje mamka, moc jí děkuji, fakt je úplně úžasný. Dík, moc děkuji, je fakt úžasný. Tak. A tady v tomhletom mám takhle, omlouvám se, jak jsem byla má, tak jsem trošku počmarala, no. Tak a tady, jako když něco dělám nebo tak prostě potřebuju. Chápete? Tak, to by bylo asi všechno. Takže děkuji vůbec za malé zhlédnutí videa. Určitě, když tak prosím dejte like nebo odběr. Radši budu za odběr, ale mi to jedno, jestli like, koment, ale prosím upřímný a dobrý. A tak dále. Takže mějte se krásně, skládejte básně a uvidíme se když tak v dalším videu. Jste dobrý, zatím, papa.